Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme zase video z OMSI 2, máme tady autobus Van Hool AGG 300 a jsme na mapě Hamburg, takže jdeme na to. Tenhle autobus asi většina z vás pozná, je to dvoukloubový 25-metrový autobus, který se objevil i v Česku, konkrétně pod dopravním podnikem hlavního města Prahy, který ho měl na nějakou zkušební dobu. OMSI je docela pěkně zpracovaný, bych řekl, a dá se koupit na Steamu, je to oficiální DLCčko. Vypadá fakt pěkně, má docela pěkný zvuky a někdy teda, musím říct, že náročnější tím, jak jsou tady ty dva klouby a nezatáčí úplně dobře, řekněme, jo, protože tady tyhle dvě zadní nápravy jsou vlastně ředitelné a ta úplně, ta poslední čtvrtá náprava, tak ta, ten zadek se prostě nezatáčí prostě tak, jak jsou natočený kola, takže je to takový občas divný. No nic, já už to nebudu okecávat, my se můžeme dát na jízdu. Jo, má to pěkný zvuk za mě. Tak, pojedeme tady dneska linku 109. Tak odbržděno. Tak, ještě zařadit a ruční brzda. Pojedeme linku 109. Je to taková ta klasická linka na Hamburku, asi to všichni poznáte tady tu linku. Tak já se tady pořádně takhle nadjedu. Tak doufám, že to nebude blbnout, protože jak jsem říkal, tak mapa a i autobus jsou docela náročný. Aha. A tady je docela kolona a nevím proč, tak se schválně jenom podívám. Protože teda, tak tady se nám někde zaseklo ajíčko. To bude tady problém u těch taxíků. Nevím, kde může být problém. Každopádně tady prostě nás to nepustí. My tady máme jet na čočky doleva. Nebo na ten semafor pro autobusy, takže já se z té situace tady nějak dostanu a budeme za chviličku pokračovat. Tak, můžeme už pokračovat v jízdě. Fakt já doufám, že to nebude tady s ničím vůbec žádný problém. Teďka to máme nastavený tak, že na panelech zatím nemáme linku, ale dojedeme na hlavní nádraží a mělo by se nám to automaticky přehodit. Takže doufám, že to tak i bude fungovat. Pojedeme do nějakého toho U Altsdorf. Doufám, že to říkám dobře. My to za chvilku uvidíme na tom palubním počítači. Občas se to tak jako zasekne, protože se musí v pozadí načítat objekty a textury, ale padlo mi nic hroznýho. Tak, tady máme samostatný buspruh. Dřív se končil ve starší verzi tady té mapy, tak se končilo tady vlevo na tom hlavním nádraží, nebo na tom autobusáku tam. Tak, teď jsme tady dojeli, takže se mě... Teď se nastavují panely, autobus poskakuje, dobrý, uf. Nice. Tak, můžeme otevřít dveře, ale jak vidím, tak... Aha, musím to ještě tady potvrdit na komplu. Tak, máme už teďka 4 minuty zpoždění. Někdo nám jde. Doufám, že nemám zaplý prodávání jízdenek. Máme, takže dneska budeme prodávat jízdenky, super. Tak aspoň to máme takový novější, takže chceš za 3,10, ty jsi mě dala desítku, takže tady máme. Tak. A takhle. Jasně. Vím, že je nějaká zkratka klávesová, že ji vrátím tomu zákazníkovi, vrátím okamžitě, ale... A já jsem vždycky byl zvyklý to dělat takhle manuálně, hezky růčo, takže... Tak, ještě necháme otevřeno, než nám tam skočí semafor. A nebo asi zavřem a připravíme se. Tak, už jsem to odblokoval a jakmile se šlápnu vlastně plyn, tak se autobus odbrzdí. Jako jezdí se s tím pěkně. Pravda je, že brzdy jsou tady takový zvláštní. Musí člověk, já hraju na volantu, takže musím prostě šlápnout ten brzdový pedál až jako na podlahu. Ale taky jako nic hroznýho, nějak mě to jako neomezuje.
Je to jen o zvyku. Ale vy moc dobře víte, že mám rád takovou tu challenge. No, takže proto mě to baví s tímhle autobusem. A jak jsem teda říkal, tak dopravní podnik hlavního města Prahy, tak ho měl vypůjčený. Upřímně ani nevím, jak tam byl dlouho, podle mě pár měsíců. A jezdil vlastně na té lince na letiště. Mám pocit, že jezdil na letiště, když tak mě opravte, ale asi jo. A pak měl někde v Praze nehodu právě, takže potom ho stáhli z provozu. Tak tady máme teda jenom 25 km v hodině. Takže pojedeme 25. Tady naše první zastávka. Jo, teď jsem musel sešlápnout fakt brzdu. Teď jsem to ani neubrzdil. Tak, otevřeme dveře. Sorry. Tak na tu brzdu si budu muset dávat pozor, no. Jo, ještě se podíváme tady zvenku na ten autobus. Jako takhle. Je to jako pěkný, no. Jinak motor to má tady uprostřed. Tady v tom prvním článku, normálně to bývá v kloubácích, že to je úplně vzadu. Ale tady by to asi bylo moc vzadu, logicky. Takže to dali do toho prvního článku. Tak, už jedeme ale přes 30, takže trošku zpomalíme. Těch 30, když tady budeme udržovat, tak to asi stačí. Hamburg je pěkná mapa. Já si to pamatuju. Si myslím, že ještě byla i v OMSI jedničce, ne? Teď si nejsem teda úplně jistý. Ale vím, že na starým komplu, tak mě to jelo teda docela otřesně. Tak, přichází nám hodně nových pasažérů. Mám takový pocit, že budu prodávat hodně jízdenek. Hello. Jasně. Tak jo, jednu, paráda. Tím líp. A tady jsou i takhle cyklisti vlastně v tom Hamburku. My už jsme jednou Hamburky jeli, mám takový pocit. A to bylo s tím Volvem hybridním. Ještě bych se chtěl někdy projet tady v Hamburku s Mercedesem Capacity. To by taky bylo úplně super. Tak, tady doprava. To je fakt tak vlak, když se podívám do toho zrcátka. Tak jenom vidím za sebou ten konvoj, tyjo. Těch článků. A tady právě taky přichází docela zajímavý odbočení. A ve finále je fakt jako drsný, že se tady vymotáme. Tady vlastně doprava. Ale dá se tam vymotat úplně krásně, jo teda. A je to hlavně asi i díky tomu, že ten autobus má vlastně ty dvě zadní nápravy ředitelný. Takže já se tady vždycky takhle tak jako nadjedu maličko. Ale dá se to stočit jako úplně parádně. Podél tady těch kuželů, či jak to mám říct, tady těch... No. A úplně krásně. Tak, tady odbočujem doleva. Doufám, že nám tady vyjde taky zelená. Protože tady bychom moc blokovali za náma. Ale jo, vyšlo nám to pěkně. Change you for rapid transit lines.
tady všude na těch semaforech v tom centru je jako preference, no, autobusů, takže to vidíme vlastně takový to Ačko u toho semaforu. To by měla být preference, no. Pak v nějaké zatáčce se podíváme, jak hezky se tam natáčí i ty zadní nápravy. A není to tak, jak v nějakých modelech udělaný podle toho, jak já třeba zatočím volantem, jo? To znamená, že já zatočím doprava a už se otáčí ta náprava. Není to tak. Je to tady udělaný tak, jak by to vlastně mělo být. To znamená, že až v moment, co se ten kloup zvohýbá, tak se natáčí ta zadní náprava, což takhle by to fakt mělo být. Vím, že v nějakých modelech a i kloubových autobusech OMSI to je udělaný tak blbě, že já zatočím volantem a už se rovnou natáčí ta zadní náprava řiditelná, což takhle to být prostě nemá. Tak. My pojedeme tou 40 cca. Fakt jako musím opatrně s těma brzdama. Taky opatrně na cyklisty. Ale jízdenky. Tak dobrý, ta nechce žádnou. Tady máme vlastně teda samostatný pruh, teď jak stojíme v té zastávce, takže chápu to tak, že jak se nám na tom našem semaforu rozsvítí volno, tak můžeme jet, ale když mají zelenou auta, tak to vlastně není volno pro nás. A doufám, že ti cyklisti, co jedou za mnou vlevo, je vidím v zrcátku, takže počkaj, no. Tak, já už deaktivuju poptávku. Tak, tohle je, že se mám připravit? Chápu to dobře? Snad jo. Jo, a teď bych měl asi teda vyrazit. Cyklisti zastavili, to je paráda. Já tady jenom tak jako přibrzdím. Jo, můžete tady trošku vidět, jo, jak ty nápravy jsou trošku pootočený, jo, to bude vidět v nějaký prvčí datáčce, jo, ale ten úplně ten třetí článek, ten poslední, tak teď jste taky mohli vidět, že sice ta náprava je tam ředitelná, ale úplně tak dobře prostě to to nekoriguje vlastně ten směr, no. Trošku si ten zadní článek dělá, co chce, no. No, tady byste moc nemělo jako výjíždět, já vím, že tady mám pruh, ale tak tady máme volno na zastávku, paráda. Jinak zpoždění jsme stáhli už na 2 minuty, takže budeme muset maličko asi zpomalit. Což teda moc nechápu jak, protože už tak jedu docela pomaličku. Hello? Tak, paráda. Je tady hustý v tom Hamburku, jak tady mají udělaný všude ty bus pruhy. To se mě fakt líbí. A tady jsem to moc nikdy nepochopil, ale mám takový pocit. Tady teď můžeme jet rovně? Tam nám svítí Ačko totiž. No, my chceme je totiž tady doleva, takže teda doprava. Rovně bychom tady jeli teď asi tady do toho pruhu, pořád do toho levýho. A my vlastně chceme semka, protože my pokračujeme potom rovně tam. Asi jsem to udělal dobře. Tady je v tom včas takový zmatek pro začátečníka. My si teď, no, on je ten pruh doleva, ale i tak si budeme muset dát pozor tady na toho Mercedesa vedle nás. Tak já to zabrzdím. Tady je ten obrubník napravo docela tak
nepříjemně. Tak já se tady vždycky s tímhle busem najíždím tak jako až za ten označník vždycky. Protože aby jsme se tam hezky vešli. Jo. No, teď jsme tady jako hezky. No, mohl jsem klidně trošku, nemusel jsem asi jezdit úplně tak daleko, ale ono to úplně nevadí. Tak, za 3.10 chceš lístek, OK. Tak, paráda. Dobrý. Tak, můžeme vyrazit. Jak mohli jste si všimnout, že jsem na kanále vydal video i z CS2 a z ATS-ka teďka dva díly naposled. Vím, že to nemělo bůh ví jaký úspěch, ale upřímně mě to baví jak CS2, tak to ATS-ko, takže v tom budu určitě pokračovat a nějaký svý sledovatele si to určitě najde. Tak tady musíme teda, tady budeme blokovat. Chvilku. Ale v OMSI 2 budu určitě pokračovat. To je prostě... Ne. Co chceš? 8.40. Tady. Tak zelenou stíháme. Jenom tady si budeme muset teda víc najet. Já doufám, že si budu pamatovat cestu teda, teď mě tak napadlo, ale asi jo. No já jsem tady tu trasu fakt projel už jako strašně mockrát prostě, se mi nedá spočítat. Tady tu linku 109. Jak jsem říkal, no to byla ta linka, která byla vlastně jediná, nebo jedna ze dvou linek, která tady originálně v tom Hamburku byla. V tom DLCčku a pak vyšel vlastně ten update Hamburg Modern a přidal další dvě linky, myslím. Jednu z těch nových jsme vlastně už řídili s tím Volvem. Jasně, 30. Ty taky, ty jo. Dvě minuty zpoždění, akorát. Tady teď, tady když občas chytím na téhle ulici nějaký semafor jenom nad, pro ty přechody, tak teda tam je čekací doba docela jako dlouhá. Tak tady máme zelenou, paráda. I když paráda, já bych vlastně chtěl chvilku počkat, no. Nechci být na diete a pak někde čekat na zastávce. Pojedeme tady pomalejc, protože teď už máme jenom minutku a půl zpoždění. Tady někde budeme zatáčet. Ale teďka to asi ještě nebude. Ne, teďka ještě ne. A tady je nějaká konečná, tady... Tady mám pocit, že to je taky nějaká varianta linky 109. Že tady můžete mít taky jednu z těch konečných. Nevím, jak se to tady jmenuje, schválně, tam je označník. Alter Jose. Neumím německy, takže asi to čtu úplně blbě. Jo, aha, nám to už takhle hezky vyšlo.
před ten strom hezky se trefit, tak paráda. A teď asi čouháme docela ze zastávky. Poměrně dost, no. On ten autobus je prostě fakt dlouhý, no. Jinak zadní dveře jsou automatický. Což jako je strašně fajn. Sice tady tlačítko na druhý dveře, který jdou ovládat teda taky ručně, ale jsou i tak automatický, takže když už tam dlouho nikdo nevystupuje, tak se sami zavřou, takže to je úplná paráda. A já si hezky ovládám jenom přední dveře. A na zbytek nemusím myslet, jenom vidím, že se zavřeli. Jo, funguje tady ta poptávka jako fakt bezvadně, fakt je to jako super. Nechci to tady vůbec zakřiknout, ale dal jsem si ten preset toho grafického nastavení na to, co bylo dodané k Hamburku, to znamená Hamburg kvalita, ne kvalita, to bylo vlastně ten výkon, aby to jelo co nejplynulejc. A sice mám nainstalovaný ten 4GB patch, ale ono to někdy i tak začaly být na autobusech nebo na autech bílé textury a pak to začalo bugovat a to jste mohli vidět vlastně na konci toho videa, z minulého videa z Hamburku. Tak už nám to začalo potom blbnout. A naštěstí až na konečné, takže se ještě dalo. Jak tahle cesta je fakt dlouhá. Takže tohle video asi bude mít trošku, bude trošku delší. Ale to asi úplně nevadí, jasně. Díky. Ještě policajti, tyjo. Neskutečně. Tak, tady máme zastávku takhle hned za křižovatkou, ale ona je dostatečně dlouhá, takže a on stejně nikdo nechce vystupovat. Ty, on nás snad nepustí. Ne. On nás prostě nepustí, ten taxík. I tak ten autobus dost vybočuje samozřejmě, teď jsem to mohl vidět v zrcátku. Tak a teď jsem upřímně v koncích, protože to já nevím. Já si myslím, že tady jedem doprava. Jo, jedem určitě doprava. Máme tam zelenou šipku. Jo, tady to poznávám, jedem doprava. Vždycky na zelenou šipku a tady před mostem máme zastávku. Tady teda vám taky najedu až k označníkům. Jo, teď třeba nastoupili druhýma dveřma, protože se otevřeli. Předpokládám, že asi nechcou lístek. Takže můžeme asi vyrazit. A já si myslím, že zanedlouho budeme někde na nějaké zastávce čekat. Protože teď vyjíždíme ze zastávky a máme jenom minutu a půl zpoždění, no, takže a to jsme to jako dohnali docela pěkně, no. Tak on se tady asi počítá, jestli je to udělané podle reálu, což tohle by měla být plně reálná mapa. Tak jestli jsou i ty jízdní řády tady reální, tak se asi v reálu počítá i s nějakým provozem a tady prostě žádný provoz není, že jo. Možná by se ten provoz dal nějak nastavit, ale já to nějak nastavený nemám.
furt rovně. Jo, on je tady i přikázaný směr, teď vidím. OK. A tady jedeme na 100% dolevo. A teď nám hezky vyšla teda ta červená. Aspoň abych viděl, tady nevidím nic. No, teď nám to hezky vyšlo teda. Nemáme tady nějakou zelenou šipku, na kterou bych si měl dávat pozor? Asi ne. Co je tam? To bude zelená šipka pro nás, že? A nebo to jen bude upozorňovat na chodce? No, tak uvidíme. No ale dobrý, aspoň trošku zabijem čas. Trošku nám to zpoždění zase nabide. Tak. Ještě tady dáme přednost. Já je předjedu, protože já tam mám hned za tím semaforem zastávku. Ale oni jinak, teda ty cyklisti tady jedou, každý jezdí jako jinou rychlostí. Což je jako taky teda zajímavý. Tak nevím, jestli nás nebudou předjíždět. Protože oni některý... Halo? Na některých zastávkách ten autobus objíždí normálně zleva, jo, takže... Tady asi ne. No a když právě nějaký pomalejší cyklista jede vepředu, tak ten rychlejší ho samozřejmě nepředjíždí. A zase tak dokonalý to tady není. A jede prostě za ním, no, takže někdy se vytvoří takový konvoj cyklistů a je to takový zajímavý. Tak, tady jedeme doleva. Taková větší, rušnější křižovatka tady. Naproti taxík bude taky odbočovat doleva, takže nemůžu si úplně nadjet. Tak máme zelenou. Teda kámo. A počkám. Ty doufám taky počkáš. Jo. Paráda. Tak tady to maličko vezmu takhle po té čáře, protože nechci někomu urazit zrcátko. Tak teď bych kecal, ale myslím si, že my jedeme až tam doleva, doprava teda. Jo, máme zelenou, dobrý. Sorry, ale podle mě jsem nic nezpůsobil. Jo, tady máme hrozně blbou zastávku. Tady budeme určitě vybočovat. Já si teda najedu až takhle na konec. No, jako vybočujem, no. A teď tady pojedeme doprava, takže si budeme muset tak jako nepříjemně nadjet. A no, už nám stejně tady bliká červená. To znamená, když zhasla ta červená, že můžeme jet? Mám takový pocit, že tady to jak funguje. OK, takže si pořádně nadjedem. Teď se teda podíváme, jo, že ty nápravy fakt jako zatáčí. Jo, a ten poslední článek prostě nejede tak, jak by měl, jo, v té trajektorii. Tak jsem tady trošku zablokoval tu křižovatku, ale... Asi snad v pohodě. Je, já jsem tam měl teď červenou na tom semaforu. To nevadí.
Tak, ale už se pomalu, ale jistě blížíme do cíle naší cesty. Už to není vůbec daleko. Ještě teda nejsem na konečné, ale jsem rád, že to ve finále jako jede fakt pěkně teda. A i na vysoký FPS. Tak, tady budeme určitě trčet ze zastávky. Jakože na 100%. Semka prostě, no, jako vlezli bychom se, ale musel bych si úplně jinak nadjet a ono to ani nejde prostě dělat. Nejde si úplně nějak precizně nadjíždět, když prostě spěcháte, že jo. Já teda teď nespěchám, takže já bych teoreticky mohl, ale chápu, že v reálu to úplně nejde. Jinak já jsem si dřív vytvořil na ten Van Hool vlastně ten svůj repaint na dopravní podnik hlavního města Prahy. A to byl asi jediný repaint, vlastně já jsem vytvořil dva. Tenkrát ten, na ten Crossway LE od Arnieho, tak jsem vytvořil repaint společnosti Videosbus. A pak tady na ten Van Hool jsem vytvořil ten dopravní podnik. A jako já jsem s tím byl spokojený. Byl jsem s ním fakt spokojený. Ale asi jsem ho už někde ztratil, myslím, že ho nevyhrabu. Tak a tady budeme muset teda minutku necelou počkat na té zastávce. Takže já nejspíš přetočím čas a pak se dáme zase zpátky na jízdu. Tak, o minutu později jsme už připraveni k odjezdu, takže zavřeme. No už nám fakt zbývají jenom tři zastávky a jsme na konečné. A tady můžeme i vidět nějakou reklamu. Tady je Van Hool. Ty jsi asi moc neměla jako jít po tom přechodu, kámo. Hm, tak. Co už. Je sranda, že jsem se lekl úplně stejně, jak kdybych měl přejet nějakou babu v reálu, tyjo. A konečně potkáváme naproti sobě nějaký autobus, protože teda potkávali jsme ty AI autobusy, jenom AI autobusy na začátku videa, na začátku naší cesty, ale je pravda, že teď jsme žádný už dlouho nepotkali. Pěkně si srazil toho Mercedesa. Co? Chceš ještě jízdenku, jo? To je kousek, to je zadarmo. Tak, okej. Ten mu tam pěkně tady zablokoval cestu. No tak jedem. Tady už je to takový užší. Celkově jak jsou tady ty zaparkované auta, i když tam ta část asi před 10 minutama byla prostě taková, byla ještě užší, no, takže. Tady máme takovou nenápadnou zastávku. Tak zajedem trošku takhle. Nikdo nechce nastupovat, takže jenom odblokujem poptávku. Paráda. No jasně, ty mě tam vjedeš. No tak to ne.
Tak pěkně teď blokuju tu křižovatku. Ty tady nikdo nejde. Ty vole. Ale to byla asi rychlá zelená pro ty chodce. No, tak naštěstí dobrý, ale... Teda zablokoval jsem to tam solidně. Tak, následuje naše předposlední zastávka. Tyjo, fakt to rychle uteklo a i mě to bavilo. Musím říct, že mě to dneska fakt bavilo. To ježdění s tím Van Hoolem je prostě super. A i to jako docela dobře řadí. Ježíš, tady máme cyklistu. Tak jeď, ty jedeš docela rychle. Ale je to zajímavý doplněk, ti cyklisti. To teda jako... To tu hru oživilo úplně... Úplně několikanásobně jako jo. To je strašně moc to oživilo tady tu mapu. Ne hru teda, ale mapu. Jo, protože vlastně v té první verzi, kdy to nebyl ještě Hamburg Modern, tak ty cyklisti tady nebyli. Jo, a oni využívají vlastně i ty cyklopruhy na chodníkách a tak dále, takže úplně super. Fakt super. U-Bahn. Jak to bylo? Alsterdorf. OK. U-Bahn, to znamená, že to je taková ta nadzemka, pokud se nepletu. A ta je vlastně, to je ta stanice toho U-Bahn, takže to uvidíme. Když budeme mít štěstí, tak tam zrovna nějaká nadzemka pojede, nebo nevím, jestli je to nadzemka, ale to je takový to metro. To by mělo být metro, možná. Možná bude metro, ale vím, že teďka je, to metro tam jezdí tady po tom mostě, no, takže nevím, jestli se tomu říká nadzemka nebo metro. A taky je dobrý, že teďka se nám na panelech už by mělo objevit, jasně, Far Ende. Bitte nicht Einstein. Einstein, to asi ne. Tak, kde my budeme zastavovat? Tak zastavíme asi tady. Tady si můžete všimnout nabíječky pro hybridní nebo ta elektroautobusy. Tak, otevřeme si přední dveře. Co to po nás chce? Za 7 minut bychom měli odjezd, ale to my už nejedem. Tak, vypneme blinker, necháme si otevřený ty dveře. Zhasnem světla, neutral, dáme i parkovací brzdu a vypneme motor. Úplná paráda. Ještě si tak jako rychle proběhneme autobus, jo, takže jsou tady různý, to přepnu bez kamery, různý pohledy, jo, dveře jsou na poptávku, jo, jdou všechny otevřít. Druhý jsou vlastně výklopný a ty první, třetí a čtvrtý dveře jsou posuvný. Říkám to dobře, snad jo. Tady vzadu, úplně vzadu, jak si tady můžete všimnout, tak je to dlouhý, to je prostě úplně masakr. Fakt se mě to líbí, jako ten Van Hool. A stejně, když někdo řekne dvouklubový autobus, tak si první co, tak si podle mě všichni vybaví Van Hool. Ten je tím takový známý, ale třeba v Jižní Americe tak jezdí autobusy dvoukloubový pod jinýma značkami, od jiných značek, jezdí úplně běžně, tam je to fakt jako docela běžný, bych řekl. Nebo podobně i dlouhý autobusy, jak je Citaro Capacity. Jo, tady teda chybí jedny dveře, to jsem chtěl říct. Možná tady tyhle třetí dveře byly ještě vepředu, nebo chybí. To je jedna z konfigurací a právě v té Praze jezdil čtyř, tohle je vlastně čtyřdveřový, raz, dva, tři, čtyři, takže jezdilo pětidveřový provedení, pokud se nemýlím. A nebo se mýlím? Nemýlím, mám pocit, že jezdilo pětidveřový. Teď si to možná pletu, ale to je jedno. Jo, nějak tyhle dveře jsou taky samozřejmě fungují na poptávku. Všechno tady funguje, já se teda přepnu zpátky do toho prvního dílku. Tak, super. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak zanechte like. Pokud máte nějaké připomínky nebo se chcete na něco zeptat a tak dále, tak napište komentář.
a budu se u vás těšit, jasně, a budu se na vás těšit do dalšího videa. Tak jo, takže to je dneska vše a díky a zdarec.